My jsme si... Ahoj lidi, teďka se nacházíme momentálně v Robloxu a já vás nechám teďka hádat, co asi budeme hrát. Můžete hádat. Kdo to uhádl, je frér, protože to bude Grove a Garden 2. Jako to, co jsem dneska hrál. Ale lidi, momentálně vám chci říct, že až když se mě přidáte do friendu, no tak si můžete vybrat, co budete chtít v tom Steel a Brainrot. Pokud jste neviděli to video, jak jsem natáčel a říkal jsem, že si můžete mě přidat do friendu, až budu hrát Steelko, takže vám klidně, takže budu rozdávat Lava Carino. A Losko mi jsem neříkal, ale dostal jsem toho svého nejlepšího kamaráda. Takže tak. A on by strašně si přál, aby jsem to nikomu rozdal. Takže to určitě nikomu taky rozdám. Takže když si mě přidáte do friendů a budu hrát Steelko, stačí se na mě joinout a říct. A u toho, co budete chtít z těch dvou věcí, Bombardino Lava Carino a Losko mi Lava Carino 16 Losko mi 15 tak u toho skákejte a já vám to giftnu. Ale jsou ty věci jen dvě a hodně lidí může být před váma. Tak být váma bych to udělal co nejrychleji a co nejrychleji bych si mě přidal do friendu. Protože jinak to můžete chtít, ale třeba vás někdo předežene. A to úplně ne, kdo chce, pouze třeba ty věci jsou pro někoho důležitý. Jsou třeba pro někoho důležitý, chtěl by je strašně moc do indexu třeba, nebo prostě má špatný brainroty a chtěl by to, aby to možná třeba pro něj bylo zklamání. A to bych fakt nechtěl. Aby někdo z toho byl potom zklamaný. Takže si mě co nejrychleji přidejte do friendu. Ještě jednou vám ukážu moje jméno. Tady to je moje pravý jméno. Tady to je moje pravý jméno. Tady to Tobic Roblox. Je moje jméno, teď to uvidíte, až si mě předáte. Takže jsem se přejmenoval. Dávám zase třeba 3 vteřiny na to, abyste to zapamatovali nebo vyfotili. Nechám vás se to zapamatovat do 3:25. Takže to máte. Tak, tak. Hotovo, ještě to. Tak, a teď to je víc, aby se nevrhnout k hraní. Ještě vám řeknu, 9 nejčastěji můžete potkat. Nejčastěji mě potkáte teďka na Grove a Garden. Nebo mě nejvíc potkáte na Steelku jako na Primetu o eventu. Jen prosím, když bude event a vy sami joinujete, abyste tu věc dostali a třeba tam ještě bude, tak prosím, vemte si tu věc a hned to lívněte. Protože event si chci hodně užít. A je možný, že tam budu hrát i s kámošem a nechci, abyste ho ukradli. Je to můj dobrý kámoš. Takže prostě si protože si to prostě vemte a lívněte, prosím. Tak. Jen lidi. Nevíte, kdo u koho, nevíte, jestli nějaký váš kámoš má nějakýho dobrýho brainrota. Například bych chtěl strašně moc do indexu
Jsem totálně prostě happy. Takže bych byl fakt rád, kdybyste ho někdo měl a gifnul mi ho. Fakt bych za to byl mega rád. Klidně je to Indexu, ale ten, kdo by mi ho dal, tak si klidně může vzít i všechny moje brainroty. Mně mi to úplně jedno, já prostě chci tank, ale tank. Vím, že to není moc chytrý, ale tank je vlastně můj sen. Tak nakopíme si tady nějaký gear, jako water máme. Nevím, co tady ty věci vůbec dělají, tak koupím tady to. To vypadá dobře, ale tady to máme, ale nevím, jestli to chci koupit, takže já to asi teďka nechci. Nejde co je tohle? Počkat, jdu zkusit něco prodat. Třeba to Brita můžu v tom koupit, tak to počkej, to bych docela chtěl žabku. Vysel inventory line. 10k. Myslím, že se neprodám. Tak jsou nám to. Dobrý, máme. Je tady žaba, tak koupila. Jo, máme beta. Měli bychom jinde mít jaká beta, ne? Nebo ne? Kde máme beta? Chci beta. Kde mám tu maslíčka? Takže tu žabku. Já nemám tu žábu. Jak to? Proč nemám žábu? Jo, až teď jsem ji získal. Nevím. Tak, stejte se. A teď bude chodit za náma, nebo ne? Pick up. No, to funguje. Vůbec. Tady máme nějaké věci na sklezení, takže to prodám. Pohodový zvuk. Poslouchejte. Dobrý, to jsem trošku rozhodřena. Hej, to není vtipný. Se omlouvám. What the fuck, co s mým ksichtem, ty vole? Omlouvám se, že jsem byl teďka sprostej, ale tohle teda musím vyřešit. No nic. Já si jdu koupit věci. OK? Síly, druzím. Bambus. Nemám moc rád. Dobrý, mám furt rád bambus. Tak. Ale počkej, já to zkusím dělat chytře. Jak si používá? To je... Že jsem to nečekal. Teda, že jsem to nevěděl. Krásně. Fakt, modelí. Uj. Flashbang. Uj. Brach. Pět lidí, jdu vám ukázat. Když tak lidi, napište do komentářů, čeho byste když tak chtěli další video. A ty jdu se selnou. A lidi, jak jsem mluvil o svém nejlepším kamarádovi, tak tohle je on. Tady to je ten frér, který je schopný pro vás obětovat Los Combinaciones, což je pro mě velký W. Hodně velký W by se zasloužil. Takže určitě napište
Takže určitě mu dejte like, nebo dejte like na této video a napište do komentářů, jestli byste si ho chtěli přidat. Je to fakt frajer. Fakt frajer. Prostě umí všechno. No, ale jako mému budete být ve friendech. Zahrajte s ním Night Night, je to prostě king Night Night. Tak jdu se, jak se ukazoval base, všechno je teď stejný, takže rozdávám tady tu lavaku a tady ty loskomby, který obětoval můj kámoš. Tady ty Los Combinaciones jsou taky. Takže až prostě budu hrát stýlko, a teda mě budete mít friend a budu hrát stýlko, tak se určitě na mě joinite. Běžte do mý base, nebo k mý base, vám dám vstup. A u toho brota, jestli budete chtít Bombardino, Vacarino, tak zaskákejte takhle u toho Bombardino. A jestli Los Comby, tak zaskákejte u Los Comby. Ale jestli uděláte tohle, tak je to grapy jako ze styl. A snažíte se vzít tohle, možná dostanete blok, protože to fakt nemám rád, když mi někdo krade. Takže tak. Že já to svapnu, takže Bombardino Lavaka a teďka to jsou takhle, protože se mi to seká strašně. A tady je to pro zatím všechno a další video vyjde zase zítra, tak čau čau.